Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savvy Republic. Jak vidíte, dneska se nacházím na trošku jiné mapě, v trošku jiné rozehrané hře. Není to třetí série, ale vrátil jsem se dnešní epizodou k sérii druhé. Druhá série měla na mém kanále více než 250 epizod. Povedlo se mi vybudovat poměrně fungující město, fungující region, ale i přesto jsem si tam na závěr nechal takový jeden otevřený projekt, ke kterému bych se chtěl dneska trošku vrátit a chtěl bych ukázat progres, chtěl bych říct, jak vlastně postupuji v této hře a také bych chtěl ukázat jednu zajímavou věc, kterou v té mé třetí sérii ještě ukázat nemůžu. Ona samozřejmě, tady je velká výhoda v tom, že to mám rozehrané, takže já to teď používám hodně i jako takový, řekněme, testovací save, takže už občas jsou třeba nějaké budovy, které opravdu chci jenom vyzkoušet, jak fungují, jak vypadají, jak zapadnou třeba do toho města, protože ve chvíli, kdy to zkouším jenom někde na nějaké nové vytvořené mapě, tak to není to pravé ořechové. Tady jak je celá ta demografická křivka, jak je to vlastně rozjetý průmysl, rozjeté školství, kriminalita, tak přece jenom každá ta změna se tam projeví trošku více. Vítám vás tedy znovu u města, které jsem pojmenoval Ostrava, i když to reálnou Ostravu vůbec připomínat nemá, tak máme tady několik věcí. No a ten projekt, který jsem říkal, že chci udělat, tak je vlastně přeprava plodin. Protože můj takový primární cíl v této sérii, nebo nyní už primární cíl, těch cílů bylo více, jeden z těch hlavních bylo prodat plnou kontejnerovou loď elektroniky, proto těch 600 milionů na kontě. No a druhý cíl bylo stát se zcela nezávislý na okolních státech a na sousedech, abych nemusel nic nakupovat. Aktuálně, když se na to podíváme, tak již několik let za sebou nakupuju pouze a jenom plodiny. Nic jiného nenakupuji. Elektřinu, jídlo, nic jiného nenakupuji. A já jsem říkal a chtěl jsem vyzkoušet, právě proto říkám, že to mám i jako hodně testovací safe nyní, chtěl jsem vyzkoušet, zda by šlo vybudovat vlastně tady k zemědělskou oblast zcela bez lidí, to znamená, že tady nemám žádné lidi, mám tady několik JZD, mám tady distribuční kanceláře, mám tady sila, stavím tady požární stanici, je to samozřejmě zatím rozestavěné, protože těch políček budu potřebovat opravdu ohromné množství, dá se říct, že jedno tohleto velké pole mi hodí přibližně 300 tun obilovin. No a chci udělat to, že tady právě pomocí lodí budu převážet potom ty plodiny tady z této západní strany, když se podíváme na mapu, tak je to tahle ta západní strana, tady stavím ty políčka, takže budu převážet lodě odsud, semka, no a tady z toho sila dál vlakem do toho vnitrozemí, zejména do těch pekáren. Uvidíme, jak to půjde, já jsem postavil první nákladní loď, která je schopna převážet plodiny, proto se právě dneska hlásím s touto epizodou, abych se s tím trošku také, nechci říct pochlubil, ale abych s tím také trošku pohnul. Podíváme se, co tady máme za nátěry, že bychom si třeba změnili nátěr té lodičky. Tahle ta zelená, nebo zelená modrá, nevypadá úplně špatně. Ona zelená je to samozřejmě, když se to překryje tou žlutou, tím žlutým překrytím, což zase do budoucna je slíbena vlastně v tomhle tom změna, že by se měl změnit do žluta jenom obrys. Každopádně, já zkusím poslat tuhle tu loď a zkusím tedy začít převážet ty plodiny do tohoto sila. To znamená, já tuhle tu loď, kterou jsem jako první vyrobil a chci tedy ukázat, jak to půjde nebo nepůjde, docela jste se i ptali, jak to tady vypadá, jestli hraju ještě tuhle tu mapu, tenhle ten save, nebo nehraji. Tak a dáme sem vlastně tohle sto, tady budeme nakládat plodiny a můžeme dát počkej na naložení, ať ta loď tady nejezdí prázdná sem tam a tady dáme vyložit. Počkat na vyložení dávat nebudu, prostě vyloží, tak vyloží, a nevyloží, tak nevyloží. Každopádně, můžeme to rozjet, mně se sem vejde 16 000 tun plodin, takže si myslím, že by se nemělo stát, že by tohle silo bylo plný. No a ještě jednu věc, krásně to rozjíždím 1. dubna, mě by totiž zajímalo i, jak dlouho bude trvat té lodičce, než převeze to dané množství plodin, abych vlastně věděl, jak si to nakalkulovat, kolik těch lodí budu potřebovat, protože tahle ta loď uveze 2880 tun plodin. Já tady v tuhle chvíli, v
tomhle tom silu už mám sklizených skoro 8,5 tisíce, protože samozřejmě žně tady už pomalinko, ale jistě probíhají. Pole tady zatím mám jenom tak jako naskládaný, jak mě napadlo. Výhoda je v tom, že v zimě můžu jednoduše všechny pole odstranit a postavit znovu zcela bez nějakých ztrát a bez nějakých penalizací. Každopádně, ta lodička, ono jí to nějakou dobu potrvá. No a další věc, kterou také chci ještě se podívat, tak je, že za chvilku povezu opět prodat plnou kontejnerovou loď elektroniky. Vidíte, že teď tu mám 840 plus těhle z těch 20, to znamená 860 kontejnerů a všechny ty kontejnery aktuálně obsahují elektroniku. Jeden kontejner by měl obsahovat, když si to rozklikneme, tak obsahuje 6,8 tun elektroniky. Můžeme se vlastně podívat, že jeden ten kontejner je přibližně 538 tisíc rublů. 538 tisíc. Máme těch kontejnerů 860, takže to je, no to je hrozný číslo, to je nějakých 460 milionů, jestli dobře počítám. Tak, vidíte, že přivezl další kontejnery. Uvidíme, třeba už se lodička rozjede, třeba už to bude stačit. Nedokážu teď odhadnout, kolik jí bude ještě scházet kontejneru, ale myslím si, že ještě ne. Tady bych chtěl ukázat také jednu zajímavou věc, než se podíváme třeba trošku po městě a představím to i těm, kteří tuhle tu mapu vlastně u mě neviděli nebo mě nesledovali ještě, když jsem natáčel tuhle sérii. A teď se ale chci podívat tady na vývoj cen a na elektroniku. Já když dám elektroniku a dám minulý rok, tak si všimněte, ne, tam to ještě vidět není, takže já dám tohle, elektronika, jo, tam je to trošku vidět, takhle se to bude vidět možná líp. Všimněte si, jak je tam ten poměrně velký propad nahoře, že jo, prodej červená za rubl. Je to právě způsobeno tím, že v tu chvíli já jsem prodal to ohromné množství té elektroniky, jela ta loď, ona jela dvakrát za sebou, že? Protože já tady měl celý ten přístav, celé to skladiště, všude to bylo plné kontejnerů, protože jsem čekal, až tuhle tu velkou loď vyrobím, takže tam ta cena poměrně rychle padla, ale jak jsem potom zase elektroniku dlouho vlastně neprodával, tak se ta cena vrátila nahoru a už zase krásně roste vzhůru, takže nyní budu prodávat vlastně ještě výhodněji, než jsem prodával před, je to asi 2 nebo 3 roky zpátky. To znamená, že zase nějaký toho půl, nějaké té půl miliardy by z toho mohlo být. My se můžeme podívat i tady, a když dáme tady k kilometr, tak vidíme, že elektroniku tady mám za no, 536 milionů, jo, takže přibližně půl miliardy. Ale ještě tam pár kontejnerů chybí. Já se každopádně podívám, jak to vypadá nyní s tím obilím. Tady občas naskočí samozřejmě nezaměstnanost. Je to, jak už jsem říkal, i tím, že já aktuálně tady zkouším testovat nové věci. Úplně se teď nezaměřuju na to, abych měl co nejmenší nezaměstnanost, ale pracuju s tím, chci ji samozřejmě postupně snižovat. Takže nyní třeba tady vyrostly tyhle nové paneláky a začínám daleko víc lidí tady navážet do tohoto areálu. Musím říct, že tenhle ten areál chci ještě trošku vyšperkovat, ale ten se mi povedl asi zatím možná ze všech areálů, co jsem kdy stavil nejvíc. Tohle je areál právě na výrobu elektroniky, kdy tady na tuhle tu nákladní stanici vozí vlaky ocel a případně plasty a chemikálie. Tam je trošku problém v tom, že mi začínají docházet plasty, začínají mi docházet chemikálie. Tady výroba elektronických součástek do tohoto skladu, tady výroba strojírenských součástek, no a tady v těchto z těch dvou montovacích halách jede právě výroba elektroniky. Trošku problém potom bude, že výroba elektronických součástek je napojená sem a tady do té není, takže to musí auta převážet tady odsud, to musí vozit do tohoto skladu, aby to šlo právě sem. Přemýšlím, jak to tady ještě udělat a jak to tady ještě rozpohybovat. Mně sem najíždějí aktuálně vlastně tramvaje, které vozí lidi. Jsou to tramvaje v režimu vlaků, protože jsem tuhle tu mapu hrál ještě před vydáním vlastně nové verze, to znamená verze tramvaje a metra, takže tady mám tramvaje ještě v režimu vlaků. No a ty tramvaje tady jezdí takovýhle kolečko pěkný
a vozí právě do tohoto areálu lidi. Lidi tady přebíhají po nadchodech a podchodech. Tady máme podchod, jeden do této továrny, druhý tady do té balírny a nadchody. Ty nadchody jsou tu z toho důvodu, abych si tady nepřerušoval ty služební cesty a snadněji lidé tady po tom areálu takhle se přebíhají a chodí sem a další skupina lidí chodí semka. No a tady jsem právě teď vybudoval pár nových paneláků. Zase zkouším třeba i stavbu těch módů. Zjistil jsem, že třeba tyhle ty paneláky, že jsou fajn, ale ta stavba je něco hroznýho. Je to rozkouskovaný na hodně částí a mnoho těch fází je bez jeřábu, jo. Takže asi úplně si neumím představit postavit ty paneláky někdy na začátku hry, kdy opravdu nemáte moc lidí, nemáte moc materiálu, takže tam by asi ideální nebyly. Každopádně, já tady čekám, jestli někde nepojede ještě kontejnerový vlak, aby jsme tenhle ten tu loď nezmeškali. A když se podívám tady, tak tady probíhá nakládka plodinama. Všimněte si, že té lodičce to trvalo, máme 7. dubna, takže přibližně 7 dní. No a dochází k nakládce plodin. Já když si vezmu, že minulý rok jsem těch plodin musel koupit a to znamená, že to potřebuji minimálně převést, abych nemusel nakupovat, 25 392, loď uveze 2880, to znamená, tak musím to dělit, ne odčítat, tak znova, 25 392 děleno 2880, to znamená 8krát. To byl boss, ne? Není. Není. 3x8, jo. Takže přibližně 8x, 9x by se tahle loď měla otočit, abych navozil vlastně těch 25 tisíc, co potřebuji. Když už jsem u toho, takže když dáme těch 25 tisíc, já budu počítat 26 tisíc děleno 300, tak je to 86, 87 polí. 87 celých velkých polí potřebuji mít k tomu, abych dokázal za jeden rok vypěstovat a sklidit množství plodin, které jsem musel nakupovat, navíc. Ale tam se samozřejmě počítá s tím, že nebudu ten nákup zvyšovat a já ho zvyšovat budu, protože mě stále narůstá počet lidí. Tady teď to 1% ti nezaměstnaní, tady s tím budu muset potom možná něco udělat, oni tady určitě budou chodit i dál, hodně jich zůstává stále tady na tom autobusovém nádraží, takže odsud by případně mohli potom jezdit do té továrny na tu elektroniku, možná, že by to šlo dát sem ještě jednu tramvaj, jo, abych tady opravdu těch lidí měl více, ale jak říkám, s tím já si potom pohraju za mapou, až budu řešit právě všechny tyhle ty věci a budu se dívat na to, jak to funguje nebo nefunguje. Tady pro mě důležitý voda, jasně všechno mám. Také jsem zkusil tady postavit tenhle ten mod. Tenhle ten mod, to by mělo být něco jako, řekněme, polní nemocnice, něco takového. To je nemocnice, kam můžete dát opravdu ohromné množství sanitek, 30 sanitek. A já mám teď tady právě v Ostravě problém, i přesto, že tu mám docela dost sanitních vozů, mám tady dost nemocnic, mám tady vlastně nemocnici, kde je 18 sanitních vozů, jo, a že mi často hlásí, že sanitky nepřišly. Třeba do těchhle z těch domů, jo, tady lidé nemůžou chodit do školky, přestože tady mají školku, a doufám, že tam dojdou, takže tady nemůžou jezdit sanitní vozy. No a já bych chtěl semka, za prvé, dostat nějaké pracovníky. Takže já bych tady udělal teď jednu věc a to tu, že bych vlastně spojil tohle s to takhle a takhle. Tak, proč to tam nejde? Tam to nejde kvůli tomu návěstidlu, nebo co tam tomu vadí? Křižovatka příliš blízko východu. A tak, to uděláme jinak. No tak. Takhle. Tak a takhle to tady spojíme. Samozřejmě tohle to teď nejsem schopný postavit, protože to není nikde připojený vlastně k žádné silnici. Takže já tady udělám ještě tenhle ten chodník, jenom to spojím. Takhle, tak a tohle to postavím. No a vrátíme se zpátky tady k tomu JZD, jak to tady vypadá. Tak, loď ta se stále ještě nakládá. Takže stále ještě není naložena, stále ještě nevyrazila. To znamená, já si tohle
takhle zavřu a nechám si to tady také po straně. No a podíváme se dál po mapě. Další úsek, který vzniká, tak je tady k tohle to městečko, které vlastně ani nemám pořádně pojmenované. Je to tady ke Valoka, jinak žádné úplně jméno jsem zatím tomuhle tomu městečku nedal. A tohle to město by mělo sloužit primárně jako zásobárna lidí tady k těchto z těch suchých doků, kde vyrábím právě lodě, pomocí kterých budu převážet to obilí. Tady také se snažím vybudovat metro, protože tohle město jsem začal stavět už ve chvíli, kdy do hry vstoupila aktualizace metro tramvaje. Takže tady stavím metro. Je to tady docela taková divočina, ale zatím metro docela úspěšně buduju, úspěšně stavím. Já tady k odsud také beru hodně lidí právě do doků, beru odsud lidi semka do železného dolu. A mimo jiné také beru lidi tady pomocí vrtulníků na tu zaoceánskou část, kde budují ty budovy potřebné pro to zemědělství. Další, co se mi poměrně líbí, samozřejmě nevím jak vám, ale mě docela jo, tak je tady moje oblast oceláren. Samozřejmě ne s tím, že mám prázdný sklad tady k železa, to se mi úplně nelíbí, ale lidi navážím do ocelárny právě z tohohle nádraží a lidi tam navážím tady pomocí těchhle z těch tramvají. To znamená, semka přijedou tramvaje, naloží lidi a odváží je semka do té továrny. Tady je aktuálně 300 lidí, tenhle ten veze 88. Já už musel rozjet z výrobu i v té druhé ocelárně, protože už tady bylo občas přes 500 lidí. Teď tady mám problém s pitnou vodou, je to problém s chemikáliema, vím o něm, snažím se na tom pracovat. No ale protože tady už občas bylo plno, tak jsem teď musel přihodit i to, že ta tramvaj projede touhle ocelárnou, vyloží a pokud někdo v té tramvaji zůstane, respektive ona to udělá vždycky, jede z jedné do druhé ocelárny a pokud tam někdo zůstal, vystoupí v té ocelárně druhé. Pokud tam někdo nezůstal, nic se neděje, tramvaj dojede do druhé ocelárny, skrz první, potom odjíždí zpátky sem na tu zastávku. Mně se tu točí 5 tramvají a tady jenom takový jeden ukazatel toho, že i na most můžete dát návěstidlo, ale musíte tam mít vlastně ten most přerušený, musíte tam mít takový ten stavební segment. Jo, to znamená, že třeba když mám tady most, tak na tenhle ten most mi to návěstidlo dát nedovolí, protože tam nikde nemám takový ten fialový bod. Jakmile někde na mostě budete mít fialový bod, můžete na ten most dát návěstidlo. Což úplně jednoduše nejde, protože ten most vám většinou postaví v jednom kuse, ale může se stát většinou třeba u těch nájezdů a sjezdů na ten most, že se to postaví i ve větší části nebo z více částí. Já jsem si zase chytře escape vypnul tady k tu lodičku, takže loď se pomalinku začíná přesouvat, veze nějakých 2880 tun plodin. Uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat, než přejede. Já samozřejmě v tuhle chvíli už vůbec neřeším nějakou ekonomickou výhodnost. Neřeším to, že ta loď projede prostě bambilion paliva, že tady k vrtulníky prolítají prostě neskutečné množství paliva, aby tady postavili prostě plochu pro další vrtulníky. Ve chvíli, kdy mám opravdu 600 milionů na kontě, tak už tohle neřeším. Já jsem se teď v této mapě dostal právě do situace, která potom je o tom, že člověk už má neskutečně mnoho peněz, může si koupit, co chce. Já postavím distribuční kancelář, okamžitě tam nakoupím 18 nejlepších aut dané doby třeba, protože mě to vlastně mě už vůbec nic teď nebrání. Že? Proto jsem si dal právě další cíle, jako je ta samostatnost a jako je právě případně nějaké to testování. Já ještě další věc, kterou bych chtěl udělat, až rozjezdím tady k ty plodiny, nebo samozřejmě souvisle, nebo společně s tím, tak bych chtěl tady zkusit postavit ještě kousek dál, za chvilku ukážu, jenom počkám, až mi přijede lodička, tak bych chtěl ukázat vlastně, nebo chtěl postavit velké nějaké logistické centrum. Už mám nové vrty na ropu a rád bych postavil i ohromný areál právě na chemikálie, abych neměl nedostatek chemikálií, nedostatek právě plastů na výrobu té elektroniky, protože elektronika to je to, co mě teď, nechci říct živí, ale drží nad vodou a i když ani ne, drží nad vodou, protože já víceméně nic neprodávám, skoro nic nenakupuju, prodávám, můžeme se pak podívat, prodávám nějaký bitumen, prodávám nějaké jídlo, ale primárně tu elektroniku, což je můj takový hlavní sortiment, tak ten vozím do balírny kontejnerů,
kontejnery zabalím, vezu do přístavu, nakládám na loď a ta loď odjíždí cirka jednou za dva až za tři roky. Protože zase, když se na to podíváme za chvilku, kolik ta loď uveze poměrně velké množství. Jo. Vemte si, že tam bylo nějakých 860 kontejnerů krát 6,8, to znamená skoro 5, skoro 6 tisíc tun elektroniky. Kolik já té elektroniky vyrobím třeba za minulý rok, tak to se můžeme podívat. Tak minulý rok produkce, tak jsem vyrobil 2200. Teď to bude trošku víc, postavil jsem nové paneláky, ale přibližně 2500 ročně. Takže dva roky a jede loď prodávat. A to bych chtěl zvýšit, aby ta loď jezdila třeba každý rok. A loď s plodinama, první loď s plodinama, která dorazila do svého cíle, kdy opravdu jsem tady navezl plodiny. Teď jenom otázka, jestli to všechno bude fungovat. Jo, vidíte, že plodiny se vykládají a jdou sem, takže paráda, takže plodiny se vykládají z lodě, to jde poměrně rychleji než ta nakládka a jdou tady do toho sila. Já tady budu muset udělat dále ještě i inventuru v rámci dopravních prostředků, zejména v rámci distribučních vlakových kanceláří, protože budu muset do té distribuční kanceláře přidat tohle depo, aby ty vlaky jezdily pro ty plodiny právě do tohoto sila, nebo tohle silo, aby vlaky jezdily sem a přestaly jezdit na hranice, nebo ne úplně přestaly jezdit na hranice, ale aby primárně jezdily sem a až potom případně, pokud tohle bude prázdný, začaly jezdit na hranice. Tady ta nezaměstnanost 453 lidí, to mi trošku vadí, trošku mě to tady drásá, to 1%, ale jak už jsem říkal, je to tím, že těsně předtím, než začalo dnešní natáčení, tak jsem dostavil ty paneláky, já jsem teď jel vlastně na tu druhou trojnásobnou rychlost, jo, respektive tady k tu druhou rychlost, což je trojnásobná rychlost, a opravdu jsem stavěl s tím, že jsem si říkal, že potom třeba pořeším právě to, kde to nebude úplně sedět, kde bude velká nezaměstnanost, kde budou třeba zranění. A že ji uvidím právě na té demografické křivce nebo celkově mezi těmi lidmi, jak to všechno jde. Každopádně 18. dubna, to znamená, když vezmeme i s nějakým prostojem, tak 20 dní trvá ta plavba. Když si vezmeme rok 365 děleno 20, tak cirka 18krát to ta loď přejede. A když dáme 18krát 2880, tak je to 51 tisíc, 52 tisíc skoro. Takže tahle ta jedna loď by za rok mohla převozit přibližně 52 tisíc tun plodin. Já vyrábím ještě další dvě lodě. Takže, nebo respektive tady vyrábím jednu, ta bude na 5 tisíc, a tady vyrábím ještě druhou, tady v tom doku, ta bude taky na ty 2000, takže se mi tam pak budou motat tři lodě a mělo by to být bez problém. Takže tohle to funguje, to je super, za to jsem opravdu, opravdu rád. Tak, tady nám to taky jede, uvidíme, jestli se zvýší ta výroba té elektroniky, tady ty nezaměstnaní, ono by možná bylo dobrý začít sem posílat, nakládáte tady ty lidi? Jo, nakládáte, paráda. A jestli semka právě nepřihodím ještě minimálně jednu tramvaj, aby jich tady jezdilo víc, jo. Přijde mi, že jich tady jezdí, že jsou tu velký prostoje a hlavně na tuhle zastávku asi nejezdí žádný autobus, takže já bych mohl na tuhle zastávku začít posílat autobus a vozit sem lidi i pomocí toho autobusu. Tady to vypadá, že, no, i když ono zase na druhou stranu, když si to tak vezmeme, tady to můžeme dát na max, tak oni tady za chvilku budou ty továrny stejně plný, jo. Ono tady už tolik místa nebude, ty továrny taky nejsou nafukovací. Já se kouknu jenom kontejnerovou loď, jestli nám nevodjela, ale tamhle jedou další kontejnery. Mě to totiž zajímá, abych se mohl udělat představu o tom, kolik té elektroniky vlastně odvezu. A uvidíme, kolik ji odvezu. Jinak vlastně tady hraju, není to úplně real mod, protože v tu chvíli ještě nebyl. Neaktivoval jsem si ho, protože to na to nemám přizpůsobený. A jediný, co jako nehraju reálný mod, tak je nakupování vozidel v rámci budov. Jo, že nakupuju vozidla v rámci budov. Jinak bych těžko tam stavil to JZD za hranicema. Ale jinak samozřejmě vlastní výstavba, to je u mě základ, to je vlastně pro mě takové gro téhle hry, že taková ta stavba pomocí vlastních sil, pomocí vlastních strojů, vlastní mechaniky a tak dále. Takže to je to, co mě na téhle z té hře opravdu hodně baví a proto bych se o tenhle zážitek nechtěl nechat okrát. Takže i přesto, že nehraju reálný mod, tak ale nestavím budovy za peníze. Koukám, že to ještě stále stačit nebude, ten vlak uveze
18 kontejnerů, tady chybí, jestli tohle už bude poslední patro, což těžko říct, ale vypadá, že by mohlo být podle těch ostatních, tak jich tu chybí ještě kolik? 2, 4, 6, 8, 10 a 2, 4, 5, 15. 15 a tady jich je kolik? 6, takže 9 kontejnerů plus minus by mohlo ještě chybět, to znamená, že minimálně ještě jeden ten vlak musíme otočit. Já tam dám druhou rychlost, aby jsme ten vlak otočili, abych ty miliony ještě vydělal. No a mezi tím tady udělám takovou právě trošku prohlídku této mapy pro ty, kteří si to třeba nepamatují nebo se nedívali. Tady mám tedy k přístav, řekněme poměrně velký přístav. Chtěl bych ještě postavit další, co budu stavit, tak bude loď na uhlí, abych mohl začít prodávat uhlí. Tady mám nádrže na palivo a bitumen tu nějaký mám. Paliva moc nemám, i palivo chci právě postavit potom ty velké rafinérky. Tady je Ropákov, což bylo na mapě moje, řekněme, třetí, čtvrtý město. Je takhle tady na tom misu, natahle, nejsou tu žádné speciality ve smyslu nějaké MHD, tramvaje, metro nebo něco takového. Tady jde vlastně takhle nějaká dálnice skrz to město. Je tady docela dost univerzit celkově, protože já mám, když se podíváte, 72% jsou vysokoškoláci, takže tady máme jedno město. Tady taková zajímavost, jediné moje stavební kanceláře pro vlaky je tahlensta. Když nepočítám stanici u toho posledního města, kam se také vrátíme za chvilku, kde mám vrtací soupravy pro tunely. Takže tu nepočítám, protože to je čistě jenom na tunely pro metro. Jinak tady tahle jediná stavební firma postavila kompletně celou železniční síť, co tady mám. Tady je právě Ropákov průmysl a jsou tady rafinérky, tady je sklad ropy, vidíte, že aktuální sklad ropy je prázdnej, úplně nestíhají a přitom jedou tady na plný obrátky a úplně nestíhají vlastně čerpat a těžit tu ropu. To je právě důvod, proč já potřebuju a chci postavit tu novou oblast. Tady mám potom chemičky a továrny na plasty, tady velká rafinérka, tady mám několik různých nádrží a mám to tady různě spárovaný a převážím tady benzín a bitumen. Tady mám jednu z dvou betonárek, které na mapě jsou, taková menší, tady je vlastně elektrárna, která jede na ropu a mám to udělané tak, že to tam jde přímo tady z toho vrtu, to jde přímo do té elektrárny. Jedno z vězení celkově ve hře, můžeme se podívat, já mám vězení, když dáme celá mapa, najdeme si vězení. Mám tady tolik vězení, je to docela dost, vidíte, že některý jsou i přelidněný, ale jak jsem říkal, aktuálně se tomhle úplně nevěnuju. Tady jedna z mých prvních továren byla textilka, celá tahle textilka, nebo tyhle ty dvě textilky, kde vidíte, že není ani mnoho lidí, navíc tam musím navážet vodu, kterou tam teď nemám, tak tahnou kompletně výrobu oblečení na celé mé mapě. Bystřice pod Kopečkem, jedno z prvních měst, jedna z prvních vesnic a tady ohromná továrna na oblečení, kde opravdu vyrábím oblečení zase pro celou moji mapu. Tady máme potom následně cementárnu, je to cementárna a tady právě navážím zdroje pomocí vlaků do jednoho respektive druhého skladu. Tohle je sklad na železo, tohle je sklad na uhlí a odsud připravuju potom materiály tady do Horní Lhoty, což je moje úplně první vesnice na mapě tady u hraničního přechodu. Tady mám lom, který tahne celou mapu od začátku, zatím jenom jediný. A tady mám takovou malou ocelárničku. Tady jedna ze zemědělských oblastí je ZD Kuřecí, protože jsou tu dva kurníky, je tu nějaký kravín. Tady mám nádrž, kam vypouštím vlastně splašky. Můžeme se podívat na znečištění samotného, by mě to zajímalo. Víte, tam vypouštím splašky z toho kravína a znečištění de facto nulový. Takže tohle je jedna z těch oblastí. Když se podíváme dál, tak tady mám pekárenskou, to znamená, tady je velká pekárna, ve které vyrábím jídlo pro 3/4 mapy, protože pak mám ještě jednu velkou pekárnu. Tady je Lučina, takové první větší městečko, které jsem měl. Teď nevím, jestli byla dřív Lučina nebo Ropákov. No, teď fakt nevím, ale Lučina, mám pocit, že byla dřív. Takže Lučina, tady univerzita,
jo, tady k vysokoškolské koleje, další univerzita, takže takový univerzitní město s fotbalovým hřištěm, se soudem, s čističkou, tady ke výroba právě elektronických součástek, která je určená pro stavební účely, není určená právě pro výrobu té elektroniky. Tak, tady další areál, který se mi docela zamlouvá a mě osobně se docela líbí, tak je areál stavební kanceláře v Ostravě. Ostrava stavební, mám tady velké množství stavebních kanceláří rozdělené podle úkonu, to znamená jeřáby, sklápečky, valníky, autobusy, krytý korby, bagry a tak dále, takže tady mám takhle stavební firmy a tady mám následně sklady, takže tady jsou panely, tady je ocel, tady jsou cihly a prkna, tady jsou taky cihly a prkna, tady jsou takový ty různý součástky. No a odsud plynule přecházíme k části Ostravy, což je takové hlavní, moje hlavní město, velké město, kde jedu tedy k tramvaje, ale tramvaje je tady stavěné ještě v rámci vlaků, ne v rámci možnosti tramvaje, takže tady najdeme velké množství různých módů, různých budov, různé testování, jo, různé zkoušení a teď hlavně poslední dobou už tady spíš testu a zkouším. A já tady za chvilku budu muset taky postavit, tady dáme, aby semka taky chodilo pár lidí, určitě ne 50%, dáme jich tam míň, dáme jich tam třeba 10, ale aby tam někdo chodil a zkusím tam dát ty sanitky. No a tady buduju vlastně novou, řekněme, takovou turistickou oblast, nějaký hotely a letiště. To ještě není v provozu, to je právě v budování. Tak, no jo, ale mi zmizela ta loď, počkej. Ne, to se mi úplně nepovedlo. A mě zmizela, jo, dobrý, jde na ní kliknout. To je pro mě důležitý, protože já chci zjistit počet těch kontejnerů. Takže kontejnerů veze 884. To jsou další, plus tedy těhle z těch 20. To znamená 904 kontejnerů odváží aktuálně ta loď. Všechno jsou to kontejnery s elektronikou. Já aktuálně nemůžu vidět předpokládanou cenu, ale mi spíš jde o to, že když je to 904 krát 6,8, tak je to 904 krát 6,8, tak je to 6150 přibližně tun elektroniky, což při výrobě 2200 ročně jsou 3 roky. Jednou za 3 roky, můžeme to pustit, jednou za 3 roky odjedu prodávat elektroniku. A já bych to chtěl, pokud možno, co nejvíce srazit. Tak, elektronika se začíná prodávat, možná škoda, že to nevydrželo ještě den, protože jak je 9. 10. dojde k přepočtu ceny, my si to můžeme ukázat, že aktuální cena elektroniky je prodej 79 tisíc, ale tím, že jsem teď začal prodávat, tak vidíte, to spadlo na 78 tisíc, ale naštěstí, teď mám 5 dní, kdy se cena měnit nebude. To znamená, teď celých 5 dní já budu prodávat za cenu 78 266 rublů za jednu tunu elektroniky. Prodávám 6 tisíc tun, jo, takže prostě to bude přes půl mega. Ale potom následně, pokud to nestihnu všechno prodat, jakože nestihnu, protože vidíte, že opravdu to jde poměrně pomalu, ono se to nezdá, ale ten prodej není zas tak rychlý, tak ta cena poměrně razantně padne. Jo, proto je opravdu dobrý, jo, to nenačasujete, že jo, ono to úplně neuděláte, neodhadnete, jak daleko jsou hranice. Ale ideálně jako je dobrý fakt využít co nejdelší ten pětidenní úsek na ten prodej. To znamená, kdybych začal prodávat třeba to 12., tak by mi ta cena padla třeba na 75 tisíc. No a samozřejmě už bych přicházel o 3 tisíce na tunu, jenom kvůli tomu, že ta loď tam přijela třeba o 2 dny díl nebo o 2 dny dřív, než mohla. A když se podívám tedy, jak to tady letí, tak to letí docela dobře. Prodali jsme už nějakých 1500, to znamená, že jsme neprodali ještě ani polovinu. Jo, vidíte zisk, tak tady to samozřejmě teď vystřelí do velice astronomických čísel. A máme 13. 15. se znova přepočítá ta cena. To je takový ten přepočet, to je taky jedna z novinek, taky někdy přibližně půl roku, bych řekl, že to je stará věc, kdy se cena odvíjí od prodeje posledních 5 dnů, nebo respektive posledních 70 dnů se tam bere, ale každých 5 dnů se přepočítává. Pokud prodáváte zboží lodí nebo letadlem, kde se automaticky počítá s větší kapacitou, tak
ta penalizace není tak velká. Všimněte si, jo, že to padlo teď na 72 tisíc. Že o 8 tisíc na tunu to šlo dolů teď. Takže je to samozřejmě znát. A to prodávám lodí, takže by to mělo být teoreticky o třikrát menší postih, třikrát menší, třikrát pomalejší penalizace, než kdybych prodával třeba pomocí vlaků. Tak tam už bych byl teď třeba někde na 60 tisících za tu tunu. Stále prodávám, já to nechám prodávat, nebudu samozřejmě koukat celou dobu na hraniční přechod. A spíš bych ukázal ještě další oblast, kde jsme nebyli. Ještě je tu jedna oblast. Tady k moje oblast, kterou jsem si pojmenoval Vězeňská Lhota. Tady mám hodně vězení. Já v téhle té sérii jedu takovýto hodně tvrdé tresty. To znamená, že mám opravdu hodně vězňů. A já tady vězně využívám do uhelných dolů. To znamená, tady mám uhelný důl, sklad uhelné rudy, dvakrát zpracování uhelné rudy, mezisklad a následně tady k sklad, odkud vlaky rozvážejí následně vlastně to uhlí po celé mapě. Jo, po celé mapě odsud vozím uhlí, je to zase můj jediný uhelný důl. A tady mám zase nějaké JZD, takové malé, a mám tady nějaký masny, kravíny. Tyhle ty políčka samozřejmě nepočítám do toho celkového množství 25 000 tun plodin, které potřebuji, protože to počítám jenom plodiny, které nakupuju navíc. Tady máme dálniční most, no a dálnice, která se tady kolem odpočívadla tahne do těchto z těch vzdálených míst, kde já právě plánuju udělat nějaká ta logistická centra. A hlavně tady už mám ložisko ropy, jo, když se podíváte, tak vlastně ložiska ropy aktuálně mám, můžu to odfajfkovat, ať mi to tam zůstane. Mám jedno ložisko ropy je tady, tam mám ropákov, a druhé ložisko ropy je potom tady. Tady vidíte, že je ohromné ložisko ropy, které bych chtěl opravdu co nejvíc využít, je to víceméně tady pode mnou teď. Takže tady jsou už nějaké ropné vrty a možná bych přidal ještě další, něco málo třeba tady, takže pak třeba i nějaký tanker. Další ložisko je pak tady v tom místě, kde já ale aktuálně stavím to jezere. To znamená, že já tady také chci natáhnout do této oblasti silnici a tady v téhle té oblasti, já ukazuju kurzorem, postavit další centrum, další město a právě tady začít pořádně makat na tom chemickém průmyslu a na tom ropném průmyslu. A když se podíváme, tak tady už máme 5000, to znamená, že loď už to stihla dvakrát. A paráda, tak taky máme skoro konec května, už je zase skoro plná a tady mi hlavně došly už plodiny. To znamená, že on teď bude čekat, než tady budou další plodiny, což mě vůbec nevadí. Já stejně aktuálně ještě nemám přehozený ty distribuční kanceláře vlakový, abych odsud právě mohl navážet ty plodiny dál. Tady k tohle číslo 1% s tím budu muset něco udělat. Ještě je určitě taková zajímavost, že se snažím tu nezaměstnanost držet co nejmíň, nejnižší a minimálně, nebo de facto skoro vůbec k tomu nevyužívám tady k ty kancelářské budovy. Jo, všimněte si, že pár kancelářských budov mám a většinou tady kromě Ostravy, kde jsou třeba 2-3, tak je to, že v každém městě nebo v každé oblasti je nějaký městský výbor a když se aktuálně podíváte, tak aktuálně mi v kancelářských budovách pracuje, když bych to sečet, 300, ani ne, možná 300 lidí z celkového počtu 38 172. To znamená, že se nesnažím tu nezaměstnanost srážet tím, že bych postavil vedle každého paneláku vždycky ohromné kancelářské budovy, abych právě ty lidi posílal tam pracovat a potom uměle měl tady nízkou nezaměstnanost. O to mě nejde. Já opravdu chci co nejvíc ty lidi získat někam do továren, získat co největší počet těch lidí někam do fabrik, aby opravdu byli tam, kde být mají a aby mi dělali nějaký zisk, dělali nějaký kšeft. Já bych tady taky chtěl potom tedy začít posílat ty, tady tohle to máme, jo, to je konečná stanice, já si kouknu, jestli tady někde mám depo, asi nemám. A tak já teď můžu zase využít samozřejmě toho, co teď můžu v téhle té verzi, a to je free depo, jenom abych tady nakoupil nějaký autobusy, takže jenom takhle, a nakoupím nějaký velký autobusy, který budou vozit lidi právě odsud, kde jich je poměrně dost, a budou je vozit, co tady k těmhle s těm chybí, jídlo, jak to, že jim chybí jídlo, tady není jídlo. Jak to, že tady není jídlo.
Jo, oni to tady navozili elektronikou, už to vidím. Oni to tu navozili elektronikou, ten sklad. No, tady mám třeba špatně nastavený limity, to znamená plodiny vůbec, chemikálie vůbec, elektronické součástky vůbec, strojírenské součástky vůbec, plasty vůbec. Tohle to si myslím, že bude stačit takhle. A tohle to taky trochu stahneme. Tak, látky vůbec, tak a jídlo to pořádně natankujeme. Takhle. Tak a teď si myslím, že by tam měli začít vozit tady tahle distribuční kancelář, která to tam bude vozit, dejme tomu při nějakých 70%. Takže už jedou pro jídlo. Jídla tady mám dost ve skladech, ale chybilo mi tady v tomhle. Tady je kolik? 23 nezaměstnaných lidí. Potom se samozřejmě musím podívat, proč tam ta nezaměstnanost je. Koupíme tedy nějaký autobus, já bych ideálně koupil autobus, který má velkou kapacitu, takže třeba koupím tyhle sty a půjdu třeba do těchhle z těch, nebo do těchhle z těch modrých, proč ne, nebo tady máme nějaký Československo, nebo tady k stovkou 150 karosu, kdybychom tady nechali jezdit starou karosu, proč ne, stejně jako asi rychlejc jezdit nebudu. 90, 144, Československo, 2010, no tak to je aktuální, tak zkusím tenhle, zkusím tyhle, nevím vůbec, jak to vypadá ten autobus, a jo, není to tak špatný. Jo, to je i to, co jsem říkal, že samozřejmě tohle to beru jako takovou testovací mapu, testovací záležitost, tak a semka tam budu vykládat. Paráda, takže podrobnosti linky, klince přihodit další vozidla a ještě jsem udělal chybičku, protože já tam ještě hodím tohle z toho, aby dotankovali a hlavně, aby jezdili v pravidelných intervalech, tak jim tam dám konečnou stanici. No tak. Tak, paráda, už odjíždějí. Tak, oni jedou, no oni teď jedou natankovat naftu semka na tu benzínku, což mi vůbec nevadí. Paráda, co loď kontejnerová už se vrací, nebo furt ještě už se vrací, už prodala. Víte, jsme se dostali aktuálně přes miliardu. Mě by zajímalo, jak se projevila ta cena. Tak si všimněte, že teď ta cena padla na 61 tisíc. To znamená, tím mým prodejem ta cena šla z nějakých 79 nebo 78 na 61. Skoro o 20 tisíc na tunu ta cena padla. Takže když dáme tento rok a dáme elektroniku, jo, tak vidíte, jak ta cena šla dolů. Ale teď už pomalinku se to začne zase srovnávat a po určité době ta cena zase začne růst. Za rok, za dva, za tři. Až pojedu opět prodat elektroniku pomocí kontejnerové lodě, tak to zase hodí nějaký ten milion, možná nějakou tu miliardu. Každopádně další co, tak chci tady koupit ty sanitky, protože na tohle jsem hodně zvědavý, jak to vlastně bude fungovat. Jaké koupíme sanitky? No, tak ono těžko říct. Asi koupím tady italského Fiata, protože tady nějakou úplně nějakou pěknou naší přítomnou nemám. Takže tady 805 Tatra, jo, tak proč ne, 80, a nebo tady tohle Fiata, 120, no, můžeme koupit i tyhle ty nějaký zase gazíky, nebo co to je, ale to asi úplně ne, a tady máme něco pěkného, nemáme tady nic gaz. Tak já koupím asi tyhle ty Ducata. No a nakoupil bych sem ty Ducata. A uvidíme, koupil bych sem fakt 30 se jich vejde. Tak a jsem zvědavej. Jo, takže takhle to pěkně docela vypadá. Takovej zajímavej vozovej park plný sanitek. No a uvidím, jestli se odsud vůbec vlastně rozjedou. Jestli odsud budou někam jezdit. Vidíte, že obsahnou skoro celou tu Ostravu. A mě by opravdu zajímalo, jestli ustanou hlášky na to, že někam nemohla dorazit sanitka. A samozřejmě také to ještě přidám. Mám tady někde volno, tady třeba mám volno, tak to přidám, aby sem navezli palivo, abych ty sanitky nemusel posílat postupně všechny někam na benzínku, ale aby jim tam cisterna tu naftu přivezla. Tady mám skoro 5000. Každopádně, takhle nějak si vyvíjí moje hra, moje série, kterou jste mohli také sledovat, ve které chci právě dosáhnout toho, že budu zcela soběstačný, budu mít ideálně nulovou nezaměstnanost, budu mít nějaký miliony, miliardy, budu mít nějaký počet lidí. No samozřejmě,
finanční bohatství není jenom o tom mít statisíce pracovníků, jo, stačí opravdu postavit nějaký fungující region a hned peníze naskakují poměrně rychle. S tím, že já většinou opravdu nikam nechvátám, tady jsem vyletěl až tím, že jsem prodal prostě elektroniku skoro za miliardu. Můžeme se podívat na, dáme všechno a dáme tohle, tak vidíte, že elektroniku jsem prodal prostě za miliardu. Jo. Tím jsem prostě vyletěl, tím jsem vydělal. Kdybychom odečetli tuhle tu miliardu, jak vidíte, jsem dokonce v mínusu, jo, protože jsem za elektroniku vydělal víc, než mám aktuálně na kontě. To znamená, že kdybych tady nedělal tu elektroniku, a zase chtěl jsem si něco vyzkoušet, chtěl jsem udělat tu kontejnerovou loď, chtěl jsem prostě pustit velkou, plnou kontejnerovou loď, to byl takový můj hlavní cíl této série, kdy ve chvíli, kdy jsem vybudoval nebo postavil tuhle loď, tak tady byly všude kontejnery. Tohle skladiště plný, tohle plný. Kam jdeš? Proč jdeš? Na hranice. Počkej, na naložení. Tak čau. Takže tady jde zase na hranice. A nevím co blbne, asi si tam kapitán něco zapomněl. No a tady stavím ještě tedy k další lodě na ty lodě. Každopádně ode mě je to z této mé série všechno. Určitě, nebo z této mé dnešní epizody všechno, určitě se případně můžete podívat na nějaký záznam a třeba z té poslední epizody z této série, kde jsem to uzavíral. Já opět v takovém, řekněme, volné chvíli si pustím tuhle hru hodin dvojnásobnou rychlost a budu tak nějak jenom jako budovat, přemýšlet, přesouvat, zkoušet, testovat a určitě se zase ozvu, až se mi povede to, co chci, aby se mi povedlo. To znamená, že tady budu zcela soběstačný a nebudu muset nakupovat žádné plodiny. A ani nic jiného, jo? Aktuálně jsou to teda jenom plodiny, já už nic jiného nakupovat nemusím, ale nebudu muset nic nakupovat. A když se jenom podíváme za minulý rok, co vlastně prodávám, protože za minulý rok skoro 35 milionů, tak vidíte, jsou to nějaké elektronické součástky, ty prodávám i mimo kontejnery a bitumen, no a potom jsou to prostě malý položky, jo, tak malý, tak mám miliardu a mluvím třeba o mase za 52 tisíc za rok, že jo, nebo o jídle za 400 tisíc za rok. A jasně, ve chvíli máte miliardu na účtě, tak asi jsou to pro vás drobný 400 tisíc. No. Pro někoho, kdo nemá miliardu na účtě, třeba v mé třetí sérii, by 400 tisíc za jídlo určitě nebyly drobný. Tak jo, mějte se pěkně, ať se daří. No a zase na kanále Krejcák u nějakého dalšího videa, třeba z této budovatelské hry, anebo z nějaké jiné, naslyšenou a naviděnou. Tak ahoj. Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Barry a Farmář Lukáš. Děkuji.